Ahoj Peření, zdraví vás Ruda z Peřanského ráje, vítám vás u streamu novinky hororový od Capcomu a tím je Resident Evil Village. Další díl, neoficiálně by se dal říct 8, když číslovku 8 tam nemá. A dneska ji zapaříme, dneska ji rozehrajeme, jelikož to není zas tak úplně dlouhá hra. Taky dneska ji dohrajeme, ne, to si dělám prdel, to zase úplně ne, ale určitě ji na Pařanském ráji dohrajeme. Ale když tak koukám na časy těch Resident Evilů, tak patří k těm dalším. Jo. To vám povím za chvíli. Takže zase tak úplně krátká není. No já se na ně moc těším. Vypadá to pěkně. A užijeme si to na PlayStation 5. No, s haptikou, teda tu vy neucítíte, ale uvidíte aspoň HDR, Ray Tracing, 4K. A to je taky pěkné. Já vám nastavím generování paskoinů. Můžete zkusit své štěstí v pařanské loterii, když napíšete do chatu vykřičník ahoj. Tak můžete vyhrát 10, 20 nebo 50 paskoinů a pokud jste členové, máte šanci mít i kolotoč. Jinak na konci tohoto streamu budete moci tuhle tu novinku i ohodnotit, dát tam svůj názor v rámci hlasování a pak tomu dáme razítko. Jo? Společný průměr se tomu říká. Tak. No, poběží interakce, tak je můžete během streamu využívat. No a tak asi k úvodu všechno, tak si dáme intro. Tak jo, ahoj, já vás všechny zdravím, vítám u jedničky, i když je to 8. díl, ale první gameplay. Tak, Village jsme už tady demíčko testovali, obě jak ve vesnici, tak i na tom zámku nebo hradu. Co to bylo, zámek nebo hrad, co byste spíš řekli? Možná, že zámek spíš. No a vypadá to pěkně v obojí. Líbí se mi tam, že tam asi bude oproti ty sedmice víc takových těch exteriérů v té vesnici. Jo, že to bylo docela rozlehlý, to mám rád. No, že nebudeme se tisnit úplně jenom nějakých jako místnostech, ale bude to hezky pěkný. Užijeme si v obojí. No. I ten zámek vypadá taky moc pěkně s tím ray tracingem, se to všechno hezky leskne a tak. Je to kochací hra. Je to pěkné. No a uvidíme, jak pěkné to bude i v plné verzi, kterou teď rozehrajem. Někteří z vás třeba přemýšlí, jestli do toho jít nebo takhle, tak je třeba tady tenhle ten gameplay i nějak jako jim napoví. Jo. Tak koukám, že zdravím jinak Jeřinku, Michala, Sandokana, Tomáše, další Stridera, Zbyňka, tady jsem viděl Rausika, Víta, Retro Emo, Petera, Josefa, Horaize. Snad jsem nikomu nevynechal, jestli jo, tak se omlouvám. Něco k tomu vám povím, já se asi zmenším. By se mohli pak točit tím kolotoče, nepřekrýval bych to. Tahle hra v podstatě by se dalo říct navazuje na ten 7. díl. Hlavním hrdinou příběhu je opět Ethan Winters, hlavní představitel té sedmičky. Je to systémový inženýr, který byl primárním protagonistou Biohazardu Resident Evil 7 a v něm si skutečně zažil svoje. To je pravda. To je takový utrpení, co zažil a zažije ho nejspíš zase znovu. Na počátku celého vyprávění se však podle všeho zotavil z předchozích událostí. Já bych z toho měl následky na celý život. No. Když tu na scénu najednou nevtrhne někdo jiný než jeden z kultovních hrdinů této série, Chris Redfield. S Chrisem Redfieldem, to je ten z toho z té jednotky, že jo, takový nějaký záchranný nebo tak policejní. Jsme se setkali i na konci sedmičky, si pamatuju, přiletěl vrtulníkem, že jo? Jeho vstup však není úplně idylický, prakticky popraví i Ethanovu manželku Miu. Cože? Jo? Načež Ethana samotného sebere a odveze do malé evropské vesničky. Já už vám vykecávám, co tam asi bude vidět. Jo? Ale tady je to napsané jako oficiální vyprávění, tak já nevím, jestli to mám říkat, já jsem sám z toho překvapený.
No, ale tak ta hra bude bez titulků, ale myslím si, že bychom to stejně pochopili. Teda bez titulků. S titulkama bude, ale s anglickýma. Nebudou, takhle jsem to myslel. To, není tam česká podpora. No, takže tak. Takže ten Redfield odveze Ethana do malé evropské vesničky v horách, ležící ve stínu obrovského šlechtického sídla, nebývale připomínajícího hrádek z Resident Evil 4. Jo. Tam to by bylo, co se týče toho příběhu, ta vesnička, taková místní tvrz a nevelká vesnička připadající k tomu, vypadá na první pohled prej útulně. Ale jak už to u série Resident Evil bývá, není dobré nechat se zmást prvním dojmem. Dle vývojářů se má jednat o dost divoké místo, kde kromě obyčejných lidí žijí také vyšunutí členové podivného kultu. V demíčku jsme viděli, že tam jsou i vlkodlaci. Krvaleční vlkodlaci, no teď to čtu. A řada dalších kreatur. A právě zde se Ethan pokusí najít svou dceru. Když nemá manželku, aspoň zbytek své rodiny, což je jeho dcerka. Jež byla za zádných okolností unesena. Takže to je hlavní příběh této hry. No a osmička teda dělově navazuje na sedmičku. Zkrátce by měla shrnout v úvodu i co se tam odehrálo. Takže toho Redfielda tam uvidíme, předpokládám. Aby to bylo vyjasněné. Pro lepší pochopení ale chce, abyste si třeba zahráli, věděli. Kdo sledoval můj gameplay, tak je v obraze Resident Evil 7, nebo pokud jste to hráli. Tak. A pokud ne, tak tady bude tam i nějaký retrospektivu. A samozřejmě, stejně jako v sedmice už byly taky už takový jako zvláštní podivnosti, které mi připomínaly i jiný horory, než ten Resident Evil zajitý v sérii. Jo, i jiný jakoby příšeráci a psychopati. A já jsem si říkal, že to už s Resident Evilem nemá nic společného. Jo, nebo třeba ta taková ta místo toho viru, tam byl taky nějaký druh parazita, který jako u mravenců jim ovládá ten nervový systém a potom jako, jo, takový nějaký rostlinný paraz. To tam všechno bylo vysvětlené a v podstatě všechny ty, jako co tam bylo podivné, tak tam bylo vědecky vysvětlené. A tady má být prej to samý. Jo? Takže dokonce i ty nadpřirozené bytosti, vlkodlaci a jiné věci by tam měly být vysvětleny. Jo? Že to bude mít opravdu návaznost a má to, i když to tak prej nevypadá, tak to má být skutečně regulární Resident Evil i v rámci mechanik a všeho ostatního. No? Jakoby jiný kabátek to vypadá, ale je to opravdové Resident Evil. Uvidíme, jestli to tak opravdu bude, a já věřím, že jo. A co se týče té délky hry, jak jsem tady na začátku zmínil, tak skutečně patří k těm dalším, i když někteří hráči či recenzenti možná jakoby si řekli, že by to mohlo být delší, ale z té série, tak třeba jednička Resident Evil z 96. měl průměrnou herní dobu 6,5 hodin, dvojka měla 6 hodin, trojka Nemesis 6,5 hodin, čtyřka byla nejdelší, ta měla 16 hodin, to byl nejdelší Resident Evil ze všech. Jo? Pětka 12 hodin, šestka, tak nejdelší nebyl. Nejdelší je šestka, tam má 21,5 hodin, to je brutus. Jo. No a ještě kdybych měl povídat dál, tak potom sedmička, tam má 9 hodin, HD remaster jedničky 11 hodin, tak ku podivu jednou tolik než originál, tak co v tom remasteru zdelšili, že udělali jednou tak dlouhou. Teď si jako nevybavuju, asi přidělali kompletně lokace, museli jste se několik kravace, tím se natáhne herní doba. Resident Evil 2 8,5 hodin, jako remake. Trojka remake 6 hodin. No, to bylo dokonce kratší než originál Nemesis. To jsem tady dohrál, proto jsem taky rychle dohrál, protože to bylo velice krátký. To byl nejkratší Resident Evil 6 hodin, jako dvojka měla taky 6 hodin. Takže když to tak shrneme, to v podstatě Resident Evil Village, který má v průměru 10,5 hodin, patří k těm delším hrám. Jo.
Takže já ještě hraju vždycky o něco díl, protože se kochám, takže to vidím 1, 2, 3, 4, 5, nejméně na 5 streamů. Jo. V pátém bychom to mohli dohrát. Tak jdem na to, jste připraveni? Jak padla paskunová loterie? Máme výherce? Houknu, co jste napsali. Nice preview. Jo, píše. Luboš. Zdravím Sandoka. Luboš dával kameru, koukej. Petra Plázna zdravím. Tak co, vyhrál to někdo? Chvíli jsem se díval vedle a musím říct masakr, jo? Vedle kanálu, jinýho asi. Možná, že tuším, taky jsou trošku žlutý. Vortexy asi nejspíš myslím. To nevadí, já to rozjedu tečko. Tak, Rausik je třetí, gratuluju, Petr Porchius druhý a Retro Emu první. Petr Porchius je člen, takže má kolotoč. Tak já Petrovi zatočím a jdem na to. Tak. A kolik ti tam padne? Tyjo, skoro tam byla stovka, ale je tam 10. Hele, já koukám dobře, já zase nemám tak špatný zrak. Mám brýle, víš. Vidím to na 10 paskonů, ale bylo to teda fakt jako s odřenýma. Tak 10, jo, Petr. Já to připíšu zase hned, protože se znám, že už na to zapomenu potom. Tak. Příště bude víc štěstí, ale furt lepší než bankrot. Tak já to dopustím. Tak, hlásek, dubbing, anglické, titulky, můžeme to zkusit, ale určitě tam není čeština. Aspoň vám ukážu, co tam je. Arabština. No, titulky zapneme. Takhle to nechám. HDR mod, ano. Teď mám s tím táhnout tak, aby bylo to lehce viditelné. To nevidím ani na jednom tyhle. Jo, u vás to je vidět, u mě ne. Tak super, tak já to sladím tak, aby to bylo na tom streamu. Takhle. Tak. No, tak asi nastřed, ne? Co? Bych to viděl takhle. Ta kalibrace je důležitá, ta se dělá v každé hře, jakoby na začátku to HDR. Protože každý monitor a zařízení má jinou citlivost, tak aby to sedělo. Ono, když to máte blbě HDR nastavit, tak je to pak ještě horší než bez něho. Jako. Dokonce se jakoby správně, když se pořídíte televizi, má skalibrovat i televize. Dokonce jsou takové služby, kde vám za 1000 korun nakalibrujou, že se koupíte televizi a necháte si ho poslat i s technikem a on vám to nakalibruje. A některý to dělají, to má nakalibrovaný za 10 minut. Ale správná kalibrace, jsem četl, trvá třeba 2 hodiny, jako, jo. Takže to za 10 minut a pak si vezme 1000 korun a máte to rozštelovaný hůř než předtím. To jako, abyste věděli. Tady koukám, že mám nějaký dodatečný, jakoby, ty DLCčka, nebo DLCčka, nějaký mini bonusy, jo. Takže to jsou zřejmě nějaký věci navíc do toho, nějaký packy, survival a tak. Takže tak. Nevím, jestli to mají všichni, kteří si to pořídí, nebo to bylo v rámci přeobjednávky, nebo takhle, jo.
ale něco jsem dostal, nějaký bonus navíc. Jestli jsem hrál předtím, viděl jsem Resident Evil Biohazard, jestli to má navazovat. Watch. What do you like? Chceš vidět recap? Chceme vidět. Ať nám ukážou zpátky ten příběh, ty sedmičky. Doporučení pro ty, který nehráli Resident Evil. Jasně, chci. Dobře, tak kde začnem? Takhle byl úplný začátek. Moje jméno je Ethan Winters. Jsou to 3 roky, co byl u Bakerů. Šel hledat svou ženu, Miu, že jo? She told me to come get her. And of course that's how I ended up in the middle of nowhere, Louisiana. Dostal se až kam do Louisiany nebo kam? I found Mia being held captive. Našel jsem Miu. Ta byla celá úplně podivná. Oni tam močili taky asi nejdřív. No potom byla nějaká úplně posedlá. Later on I found out that she was infected by a special kind of mold. Takže ho málem zabila. No, vakcína. Protože to byly nakažený ty lidi. Tam byla šílená rodina. Tohle byl psychouš, ten si hrál. Tam dělal ty různé pastičky. Nejhorší byla ta holčička, což byla ta babička. jsme se pak dozvěděli. Was able to treat me as symptoms with a serum. No, ty příšery, ty byly šílené. Co tam byly? No, tady je ten Redcliffe. To je on z té jednotky. Ty ti nejdřív zachránil to. Jakube, ty vole, mě tady rušíš 50 korun. Díky moc, teda. Já ti můžu poradit. Nastav bílou na max, černou na nejmíň a kontrast na 75%, ta hra pak vypadá úplně jinak. Aha. Jinak přeju příjemný stream. Díky, díky moc. Já si myslím, že to mám nastavený dobře. Jo. Necháme to, jak to je, já jsem si to už tak nějak poladil. Hezky to vypadá, myslím si, že to. Tak. To, co tady je za bonusy? Ten film, koncept, nějaký obrázky. To je ta Bakerová rodina, těch psychoušů. Option, tady zkusíme si najít to ray tracing, aby byl zaplej. Kamery. Nastavení, tady asistence, mířením je zaplá. HDR je zaplé, ray tracing je zaplej. Tak je to dobrý. Vypadám jinak to menu než v tom demíčku. Tam bylo takový jednodušší. Dobrý. Tak dáme novou hru. Dáme standardní obtížnost. Jo, to je, na stream je to ideální než nějaký hardcore nebo Village of Shadows. To jsou stíny vesnice nebo tak nějak. To ne, třeba. Long ago, a young girl went with her mother to get berries for her father, who was hard at work. But the forest was dark and silent, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the forest was broken free from mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. Come, child, quench your thirst, he said.
Josef si postěžuje, škoda, že do těch posledních her nedávají vůbec české titulky. Ale vychází to i na PC a tam věřím, že fanoušci tu češtinu jako udělají. Navíc to není dlouhá hra. Takže 10-hodinová hra, to není problém na to. Udělá titulky, vyjdou velice rychle. A samozřejmě, že na konzolích si to jako neužijeme. A zrovna Resident Evil to není zas tak úplně nutný. Jak mrtvá nevěsta, ty má Barta nebo něco na ten způsob, jako. To je zajímavý pár. To bych neřekl, že hraju Resident Evil. And smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as a wild wind rose around the beast. Suddenly, a witch appeared, dark, yet regal. Gifts we gave, but more you took, she snarled. So more in turn is due. No, vyprávěla pohádku. To je Mia asi podle ksichtu, že jo? What is with the creepy story? She's only 6 months old. Woman at the store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. I ten hlas souhlasí, že to bude Mia, ale on je i ten zase. Tak se teď právě chtěli probudit dítě koulí, jo. Mirek zase má nápady. Ale to spí jak zabitý. Ty, on není nějaký tlustý? Jestli je vůbec jeho, i ten je hubenej, to se on neměl s někým jiným. Vypadá jako jiný nažeránek. A oni někdy jsou děti takový baculaty a pak to schodí. Tak se mám rozlížit. To mám ho někam položit a já budu chodit s dětskem. To je docela tma. Co vaříš? Dobrýho, manželku. Miláčku. To má to dítě někam položím. Tady budeš jíst za chvíli. Sedět se tam. On spí. Dáme ho někam do toho. Teď nemůžu chlastat. Dáme ho do toho. Nějaký postýlky. Dětský. Tamhle kočáry. Třeba do kočáku. Já nevím. Musím mám jít s ním nahoru. Once things warm up, we can go for a walk. Jdem nahoru. Třeba tam bude mi pokojče. Asi ho mám uklidit, že spí už. Tak. Tam má postýlku určitě nějak. Krknul si? To už asi jo. Už je po večeři. Kdyby byla ta hra na vás moc tmavá, tak ji můžu zesvětlat. Řekněte. Já nevím, kde je. Já jsem zmatený. To tady bydlím několik let v tom baráku a já vůbec nevím, kde má pokoj. Tyhle. Jo, tady. Jasně. Tak tady je postýlka, tady uložím. Spinky, miláčku, broučku. Tak, zapli jsme to dětskou chůvičku elektronickou.
No, hezký hračky tady má, no. Pěkný. No tak on se vždycky usadil s tou manželkou. Mijou. Stal se fotříkem. Už to vypadá, že už by do žádný akce nikdy nešel, ale okolnosti ho přimějou. It's not paranoia if they're really out to get you. Můžu podívat, co jsme všechno prožili. I wish I could stay like this forever. Mrknem do počítače. Začátek je prča, Rudo, poté se asi poděláš. Nevyzrazuj nic. No. Krásný záchod, je vidět, že manželka se tady o to stará. Já bych takhle uklizeno neměl. Vydrhal, koupel na čistá, cením. I ten stín, který vrhám tam. Jako je pěkná grafika, vždycky to vypadá. No, na next genu to vypadá pěkně, no. She's going to grow beautiful. Tak teď už se můžu věnovat manželce, dítě už šlo spát. Ona furt vaří, no. Is she okay? No pohodě, spinká krásně. Mm, that smells good. To je gulášovka? Cože? It's chorba de legume. It's a local recipe. Wow, you've gone. Vypadá to, že to je nějaký buřguláš. Local wine too. A vínečko k tomu, no. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy. Nemám mi plnit manželské povinnosti. At least we're all together. Nevím. Možná jo. Now everything's gonna be. Seriously, jestli chcete, tak já vám to malinko zesvětlím. Ale jako vidět všechno je. Co to bylo? Mia, get down! Ty vole! Ty vole, ona je mrtvá. Úplně samá krev. Ty, co se stalo? To je ten Radcliffe, jak jsem vám četl. To bude, proč ji zabil? Nejdřív ji zachrání a pak ji zabije? V sedmice ji zachránil, to přeletěl tím vrtulníkem. No je to on? Chrissy, zbláznil ses? Ty vole, co to je za Maglora? Cože? Proč? Vysvětli to. Co to? Ty vole, to mi na hlava nebere. Když byla normální? Kdyby to byl monstrum, tak pochopím. Všechno čistý pre. Vraťte mi mou dcerku, aspoň. Ethan, ne. Nic nedostaneš. O všechno si teď přišel. Ty vole. Jdeme odsaď, řekl. Redfield, ty Redcliffe. Ano tak, Redfield, no to. Já viděl, že tam je Red a pak tam něco je. Hey, Doc. Hello, Mr. Winters.
Salzburg, and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock? No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. Hey now, think positively, all right? We talked about this. I know. I hardly talk about anything else. I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about. Well then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan! You matter! You just Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Ona něco tajila před ním. I have to take this. Měla nějaký tajemství. No určitě to nebylo bezdůvodný, proč je zastřelil. Jestli měla v sobě nějaký virus, nebo byla monstrum. Hrála se na hodnou manželku. Těžko říct. Možná byla nějaká agentka zla, co já vím. About damn time. What's your status? Is the package safe? What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. Kdo jste? Tohle je prej security kanál. On volal asi tomu Redcliffovi nebo někomu. Ty jednotky. Co se do pekla tady stalo? Toho? Počkej, to už nejsem doma. Já se tady, když tak, teda kouknu ještě. Takhle je to nejtmavší. Tak to právě musí zmizet. Nesmí to být vidět. No, teď je to lepší. Stejně vidím prolačku, protože tady moc světla není teda. Jsou tady bubáci, co? Hej, vole. No, já jsem skutečně někde úplně... To je vesnice někde na severu, tak oni mě odvezli. Jsem tam asi omdlel a oni... A počkej, a odvezli. Tam to je nějaký havarovaný, že jo? Tak se tady stala nějaká havárie, kdy to auto je... Jasně. To nevím, co se tady objevilo, ani nevím proč. Je mi zima teda. Já půjdu podle těch stop tady takhle. A určitě někam dojdu. Já musím jít, jinak umrznu. To, teď jsem slyšel nějakou střelbu. Jestli jsem slyšel dobře. Ty moc to. To je někdo vedle mě? Se chodí? Tady plot, tak to asi se skrčíme. Přelezeme to, takhle podlezeme osnatej drát. Jakub Šuma daroval 20 korun českých přes Superchat.
Bílá Max, černá min, kontrast 75%, zkus a uvidíš. Ježišmane, to zase budu štelovat. To jednou také jsme radili, co štelovat, spadl mi celý stream pak. Ale ty to myslíš dobře, já to chápu. Bílá Max, kontrast 75, to vypadá, že to bude to, tohle. To jsou vlkodlaci. Tam to nebyl normální lidský ten. To jsou buď vlci, anebo vlkodlaci. Těma, co to je tohle? To jsou kusy nějakých zkrvavených hadrů? Kde to jsou? Nějaký mrtví ptáci, tyhle. To mi nedělejte, já jsem mám dostat infarkt, vole. Peter Preták daroval 1 euro přes Superchat. Díky. Převedeme na paskoin. Za 1 euro dávám 100 paskoinů. Po streamu. Já už jsem našel konečně normální lávku, která vede přes potuček až do obávané vesnice. Vypadá to tak. Je to nějaká chalupka. Opuštěná. Mám se skrčit? Vyrazit to? Asi jo. Tohle to nevyrazit. Je tu někdo? Nebo vylíz nahoru. Co to tam? To jsou prsata, to je vepřín, ne? A ty prsata jsou možná mrtvý, nebo tak spí? Je přece jenom noc, tak možná nespí. Jsem tudy. Dá se tady rozsvítit aspoň. Já se můžu hodit pro vás, pokud mě to už nebude tady bavit. Život. Voda neteče, tak si zuby asi nevyčistím v tomhle tom. To bych se pozvracel. Já přitom potřebuji udělat ranní hygienu někde. Jsem se ještě nečistil zuby. Ale tady mám kde spát, koukám, že je to ještě teplé, někdo přede mnou spal, nějaký vlkodlak tady asi. Tyba, co to je zase? To někdo je? To nejsem tady sám, nejspíš. Schoval mu se do skříně rychle. Tak tam se asi nevejdu. To mám z toho Hitmana, furt se schovávat do skříně. Tady nic nejde sebrat. A fakt tady někdo asi bude. Hello? Is something here? Tady? Je tady někdo? Vždycky bude hrát, vždycky. Ale já jdu dolů, to je někde do sklepa, tam bude něco. Tam se budou dít nekalosti, vždycky to tak bývá ve sklepě. Přivázaný lidi a tak. Tyba, česnek. Tak tady budu asi upíři. Vypadá to tak, tolik česneku. Uvadlá květina, ta by mi mohla dát život, že jo? Ty květiny vrzení, ale uvadlá asi těžko. Tyba, tolik česneku, další česnek. Co by s ním dělal? Česnekovou papazánku. Otočíme si to. Co tam bude něco zajímavé, ještě to natočíme tak správně. Co to je? Já co?
nejsem schopen pořádně otočit. Takhle. To je dobrý si ho prohlídnout, tam může být cokoliv. Něco schovaného třeba, když to roštelu. Nevidím nic, zoom. Tak nevím, prdím na to. Co jsem myslel, Bůh ví, jak to bude důležité. Asi to nevím. Typo. Už jsem otvíral tuhle, tu asi ne. Tuhle ještě ne. Ježiš, potkánek malinký. Fuj, table. Někdo je nade mnou. Někdo těžký asi. Co ten strop úplně. Aby nepřišel sem dolů. Nic. Mám jít nahoru. Se bojím, ty vole. Jdeme se tam podívat. Ty vole. Ježišma, to mi nedělejte. Co tam byl mi infarkt. Ty zvuky, to je strašný. Já se tady nedostanu. Podlezu to. Ono tam spadla skříň, proto to byl takový rámus. To je něčí krev, ale to nebude moje. Či to je krev, tyvo? To potkana, co tam byl předtím? Tam spadla na něj skříň a to vystříkla to krev. To muselo být něco velkého, kdy to udělal díru úplnou. Proto to byl taky kravál. Ty bláho. Já se ještě porozlídnu, jestli tady můžu něco sebrat. Pistoli, náboje. Tady něco? Šuplíku? Ten pro vás si můžu hodit. Jak je venku, sněží. Tady tam bude kosa. To aspoň šálu. Tak si vzal. Tady není nic k sebrání. Jdeme ven. Rychle vypadnu tady z toho. Ty vole. Tak. Tady Michal řeší, že Sony čelí žalbě kvůli cenám digitálu. No, že ty digitál jsou v podstatě někdy dražší a maximálně, když je sleva, tak to klesne na cenu třeba krabicovky. Někdy to tak bývá, no, jakože řešilo se to. No, ale taky se teď psalo, jak Microsoft, všechny Xboxy, co kdy vydal, byly neziskový. Že ho vlastně živily hry. No a u Sony to asi částečně taky tak nějak. Že když vydal levnější digitál konzoli, tak to vydal z toho důvodu, že samozřejmě předpokládá, že se budete kupovat digitální hry. Takže to se jim ten vývoj hardwareu vrátí, že jo. To je hezký to. To je něco za něco, no. Budete mít levnou konzoli, musíte zase přispěnat. Někomu stačí si koupit třeba 4 hry ročně, tak potom na tom škodný není, že dohrává hry dokonce, vybere si ty další open world třeba nějaký. Nebo takhle. Nebo nemá tolik času na hraní, tak raději kvalitu než kvantitu. Třeba. Každý má jiný preference. Ježiš, to je cool. Ta grafika je fakt krásná. Brambory vysypané, nebo ne? To jsou vejce. To jsou nějaké vejce. Maybe they're out.
Je, to je stejný ten obraz, jako jsem koukal tam. To bude mít nějaká sekta tady, to bude mít něco společného. Tady se dá otevřít šuplík. Nedá, je zamčený. Já asi nemám klíč, tak to mám svůj. Tady asi nebude někde schovaný. Třeba ho najdu. Tady se to pamatuju, to bylo v tom demíčku, to bude ta studna asi. Když jsem přišel, ještě to tady omrknu. A tady nic není. Tady? Do not enter, nevstupujte tam. Donut. Martin Malík daroval 20 korun českých přes superchat. Jacob je Bůh respekt. No, tady budu potřebovat asi nejspíš takovou na to přefiknutí. Víte, co myslím? Takový ty kleště. Kleštičky. Základní pomocka v Resident Evil. Abyste přefrkli zámek. Jsem úplně hotový s tím zvukem. Co to tady dělá? Malá opička. Ještě jsem nenašel něco, co by se dalo sebrat. No. Co se tady stalo? To jsou pravý hlavy ufiklý, to. Ještě jim kape krev, tyjo. Fuj, tak byla, do toho bude dělat nějaký uchylák. To není normální řezník. Latrína, to nesvítí se tady. Bych se tam bál strčit prdel na to. Je to zamčený. Jakub Šuma daroval 20 korun českých přes superchat. Děkuji, syn Boha. Tady potřebuju něco, čím to rozbiju. Holýma rukama asi těžko. Se můžu tak akorát krýt. Tak zkusíme najít nějakou zbraň. Tady. Wow. Kudlička. To by se to mohli zkusit. A máme medikament. To mi přidá životy. Tak. Základní vybavení. Takže jako první věc byl nůž. Potom tohle. Tak teď by to chtěl ještě kleště a budu spokojený. A tohle vypadá pěkně, ta kuchynka. Did they just run out of the house? Hmm.
To jsou vyklíčené brambory. Tady už asi nic dalšího nenajdu. To, co jsem potřeboval, mám. Můžu jít dál. Co když píchnu do toho? No. Už bych očekával moc velkou fyziku, aby se začal ten provoz ještě. Cože? Ty dveře jsou zamčené. Někdo mě tu zamkl. Já se teď musím probít ven? Jakým způsobem? Tady to zkusíme. Přes tohle. To půjde. Co je za zástěnou? Ty vole! Já jsem přítel, nestřílej! To je lekací hra, ty. Starý dědek mě málem zabil. Jsou vlkodlaci, co? Přicházej. Já vím, že přichází. Kdo to je do pekla? Máš bouchačku, prosím, vem si bouchačku. Já mám kudlu akorát, já nevím, kde jsou bouchačku. Jo, díky. No, beru. Ty vole. Ty vole. Hlavně mě nezastřel. Ty vole, ono to pálo. Moj ty proč. To je podětkové, už jenom krev. On to měl rychle za sebou. Ani ho to nebylo. Sakra. Kde to jsem? Ježišmane. Mrtvý tělo. A ne jedno. Celá rodinka. Bojte bože. Podíváme se, kdo to je. Jestli ho znám. Jestli to nebyl soused nebo to. Ne. Jesus Christ. To byl Ježíš Kristus, ty to řekl. Co se tady do pekla stalo? Co to je za místo? Teď půjdu přes tu halbu. Mě to raflo. Ty, tak to je nějaký zombie. Ale... Ty bože. Já jsem kouslý. Já, kdyby kousl, bych chybí kus ruky. Ty vole, to si děje prdě. Fuj, já mám úplně jak to prožívá, jak kdyby mě to fakt kouslo. Ty byl mi malíček. Ty vole. Ty vole. Kopneme ho. Rychle nabít. Nestvůru zabít. Takhle kopni ho. No konečně. Co mám s tou rukou? Ukaž tu ruku. Fuj. On fakt nemá úplně ten malíček. A to je asi tvář. Můj ty bože. To se musíš zafačovat, vykrvácíš to. Kytička. Zavážu si to kytičku, třeba to bude dobrý. Na životě mám dobrý, je to v zeleném, tak to nepotřebuji. Chemická nějaká. Dezinfekt. Třeba. Tohle si nalít nějaký alkohol na to, tak asi umřu. Třeba. Kudy jsem přišel, že jo?
Jo, tady jsem přišel, ano, tady byl ten dědek, tak já se jdu tam podívat. Co tam zůstá? Kleště! Úžasný, tak teď mám ty kleště, tak můžu jít teď k tomu místu, kde to potřebuji přefiknout. Tak, přefiknám to. Je to. Jaký je rádio? Asi jo. Jaký vysílač? Normální rádio. Náboje. Zase krev. Kape krev. Někdo je nahoře. Zase někoho rozmáčkli. Zasunout. No zasun to, ty vole. Tak. Tak. Už se to sem nedostane. Skvělý. Fuj. A teď se jdu podívat nahoru. Ježišmarja, já jsem moc těžký. Nebo to příliš chatrné dřevo. Tady kapala ta krev. Mám ho střelit? Asi jo. On je tady na střeše. Ježišmar. On se sem tu dostane. Já nevím, co dělá. Zastřelit. Já jdu dolů. Nebo vypadnout voca. Ježíš, on už je tady. On se dostal se. Kopnout a zastřelit. Nemám na bytu. Na hlavu. Ty vole, fuj, vyšlo to. Co tam můžu vzít? Jaký šrot. Rychle pryč, oni se sem dostanou. Můžu vylízt nahoru? Je konec. Jedině něco přišoupnout, nemůžu přišoupnout ten stoleček. Nic. To nejde. Hele, oni jsou pryč. Tam jsou přeživší nějaký. Vyslali SOS, že jsou tam nějaký přeživší, to bych tam měl jít mezi nimi. Hele, jsou pryč, asi to můžu odsunout. Nevím, co se stalo, jsou zase v čudu. Je to zavřený z druhé strany. To vezmu tu. Typo. To si dělají prdelné.
jsou nahoře. Ty oni jsou všude. Toto jsem v ryti. To, rychle to proběhnu. Tak, pojil jsem si ranku. A oni neutočí, ale. Oni fakt dali pokoj. Jak kdyby se mě báli nebo něco. To je zajímavý. Číhaj a dali pokoj. To není samo sebe. Asi si zase vezmu bouchačku. A možná nějakou větší. Ty vole, já už nemám. To tam byly jenom dvě náboje. Počkej, to tady fakt jako nemám. Jakože ne? Tak to jsem v ryti. Ty vole. Já nemám životy. Tohle. Nemám. Nemůžu si vyrobit. Mám trofej, za co to? Mám. Něco jsem si vyrobil. Použiju to. Já nemám náboje. Tak kudlou. Já se nedostanu tam na kudličku. Možná, že ta brokovnice, tam ještě možná budou nějaký nábor. Ale já jsem ho dostal. Teď jsem možná získal něco. Tady mám náboje. Hadku, amo, do tohohle. Jo, už tam jsou, budou tam na boje. Jo. Jo, bolí to. Super. Ty, zase mě kousil. Ta kudlu. Teď už to asi nedám. Tohle. Chemická látka? Že bychom si zase něco vyrobili? Nemám materiál. Musím to dát. Tohle. Tyba, teď se mě zakoucel naposled. Ne, ještě se to dá. Nemůžu odsaď vypadnout, ty vole. Já zdrhám. Nelez tam nahoru. Rychle se kouknout. Nemám nic, ty vole. Rychle vypadnout. On už je tady. Tady to podlezu. No. To nejde, už. To pryč.
Zavři dveře. No, drž. Táhni. Třeba. Rozbit to. Moje ty bože. Náboje. Třeba, jsem dal mapu. Žurnál, to mě nezajímá. Vyrobit. Jo. Život. Použít. Tak. Dobrý, tak potřebujeme. Tak. Jsem si, že teď mám náboje do toho. Jo. Dobrý akorát. Tam je někdo vysoký. Toho nedám. Tady jsou další. Co teď udělat? Tohle vyboukne. Hele, já to zkusím. Pomůže to. A už mi došly náboje. To nepomůže. Ten nezbývá, než až zboukne, tak zdrhnou. To on mě vyhodil do potoka. Jak spadá prstenu ty nestvůry kolem. Fuj, smrdí mu z držky, on se nevyčistil zuby. Fuj, to není možný tohle. A tenhle ten největší kápo mi tady skočí před obličej. Já se zdávám. Já už budu hodnej. Co ráčeli? Promiň. Jestli jsem tě naštval, promiň. Fuj, ten je hrůzný. Já nevím, co mám dělat. Nebo oni mě evidentně nechají bejt. Tělo. Oni si mě jenom očuchali. Zjistili, že jsem přítel. No jako fakt. Oni mě nechali. Sice mám šíp v noze a chybí mi malíček a jinak je to v pohodě. Zažil jsem horší věci. Ty vole, kdyby jenom malíček, i ten prsteníček mi chybí. Fuj. To už se asi někde nespraví, to už plastická chirurgie na to. Hele, já se to zavázal, to je krásný, jsem tří prstej, ty vole. Ruda je dneska asi k sežerání, asi jo. Ty. Jsem celý rozežraný. No, trofej za tři prstáka. Mám tři prsty jako AB Exodus Odyssey. No jako jo, tyhle, teď můžu dělat hello, hello. Víte, který ho myslím. No, tam měl taky jenom tři prsty. Tady má. To byl šok teda, zamčeno. A proč je nechali bejt teda? Celou dobu mě mučí, vraždí a potom nakonec jsou se mnou kamarádi to. Je to nějaká čarodějnice? No že ho to nakonec napadlo, se to obvázal, ta hodinu je s usou kouslýma prsta. Slyšíte mě? Nejste náhluchla? Tady začínalo to demíčko, přímo v téhle části. Tady to začínalo. Rose je ta velká ženská, ta je nebezpečná, je to monstrum. To už jsme předtím, jak byl doma, tak se bavil s tou Miou nějaká Rose. To má nějakou souvislost. My musíme jít na ten zámek za tou Rose velkou. Oni je odvolali.
Ty, ale... No tak tady to známe, tady jsme to hráli demíčko, tak se můžeme znovu podívat, co tam nějak liší. Teď už tady nemáme limit půlhodinový, tak je to dobré. Se můžu tady víc to kochat. No, můžeme se kouknout na mapu. No, pěkné. Tady je to. Co? Bylo potřeba. Já jsem si říkal, je tam ta baňáka rozbořená, ta studna. Tohle je ta správná studna, zdemíčka. Tak šrot. Castle Wolfenstein. Tam Wolfenstein nebude, ale tam bude něco horšího. Tam bude Rose. Velká, prsatá, udusí mě svým popředí. Se jdu podívat do kapličky sem. Minule jsem na to koukal, tam je nějaká součást. Já budu muset sbírat ty jednotlivé fragmenty, které budu dávat semhle. To jsou ty. Ty hlavy. A to mi potom otevře cestu do toho zámku. Tady máme první část. Tady jsem. Můžu podívat. No já se musím dostat do toho domu vedlejšího. Já jsem u kostela. No a tady si to můžu uložit. Skvělý. To tady asi v demoničku nebylo, nebo to nebylo funkční aspoň. To máme uložené konečně. To bude se zavřený celozřejmě. Ta krypta. Tady budou vlkodlaci. Tady budou, tady si zastřílí. Tady minule jsem získal tu nějakou brokovnici. A teď já už ji mám ve výbavě. Tohle to můžu zasunout a to nepotřebuji. Já už ji mám ve výbavě, ale... Nemám tam. Dáme si normálně. Nemám náboje. Tady možná budou náboje. Si vyrobím možná. Už tě vidím. Já vidím ty moje. Ty pojede.
To ani jednou netrčil snad. Prekonečně. Kopnout. Hrozně vydrží. Získal jsem nějakou trofej. Můžu si vyrobit náboje nebo něco? To teď nemůžu. Tohle mám. To budu potřebovat. No a potom ta rodinná fotka krásná. Abych měl na co vzpomněl. Tohle. To je nějaká lepka krystalová. Jo. Tyba, netoč tou hlavou do stran. To máš za to. Musíme si dělat bolest navzájem. Ta tvoje už byla definitivní. Teď už tě nic nebolí. A tady bude ten nejhorší. Aspoň v demíčku to bylo. Tam měl největší výdrž. Ne? No ten je hnusný. Mě došly náboje právě. Co je tohle? Mina. Pojď. Ty vole. Vyšlo to. Úplně ne. Tak ho ještě dorazíme ho nožem ještě. Ne, už je po něm. Vyšlo to. Super. A dostal jsem kytičku, tak možná, že si vyrobím. Nevyrobím. Tak sežereme kytku jen tak. Ne, mám tady dvě lékárničky, je to dobrý. Polijeme si ranku. A je to dobrý. Máme životy, mám kudlu a nemám žádný náboj. Skvělé. Co víc si přál? Zavři dveře, prosím. Co se tady děje? Jsem přítel. Nepřiblizuj se. Ale dobrý, v demíčku to bylo daleko horší se mnou. Zatím to dávám. Byť to je realita taky minimálně 100krát mrtvé, souhlasím. Tohle. Tak hraju to na normální obtížnost, kdybych si dal těžší, tak už jsem mrtvý taky. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Shh, quiet. Resident Evil musí bavit. Píše. Ruda dostává hry zadarmo, nestreamuje zadarmo, tak o to musí bavit. Hele, mě to baví. A já se nic nepředstírám. To je pěkný, to. Když tě to nebaví, tak už další stream není. A tady tohle určitě dohraju. Co tam jdu ještě podívat? Tady můžu něco sebrat? To přelezu. Jo, přelezeme to. Latrinka. No asi jo. Jo, no to je dobře. Tam něco mám dá. Tak fotku možná akorát. Je to, potřebuji otevřít. Tam máme druhou součástku.
No co ty klíč, to nemám. No tohle použiju, to nejde. Potřebuji najít klíč. Budu mít klíč, tak to budu moc. To je zavřený z druhé strany. Tak to aspoň tohle otevřu. Aby to bylo průchazí, můžete jít. Chudáci ty lidi, viď tam. Tyjo. Co tam přežili? Že nejsou zvyklí na normální lidi, tak se omlouvá, že mi nedůvěřili. V pohodě, já jsem přítel. Zdravím, Matěje. Mother Miranda has always protected us. Nobody's answer. Father? Help me. We have to get inside. Potřebujeme se dostat dovnitř. Otevř se, máme tady nemocného. Anybody home? Nebo zraněného spíš. Louisa, open up, it's me, Elena. Stop shouting. You'll draw the monsters. Julian, calm down. Who's this? A friend. Stay back. Father, for God's sake, Julian, let us in. No, they'll smell the blood. You'll endanger us all. My father will die out here. That's not my problem. What's going on? Nějak nám moc pomoc nechtějí. Každý se stará sám o svůj kejhák. Ale dobrý, můžeme jít dovnitř nakonec. Já doufám taky. Já jsem taky přítel. Jsem Ethan. Julian, go make yourself useful and check the grounds. I said go. Ocením teplý čaj a teplou domácnost. Elena trusts you. Then so do I. Come inside, Ethan. Děkuji. Wait here. I'll check on the others. Mám počkat prý tady zatím. Tak si to zatím uložím. Dáme si to na druhý ten. To je hezký, ukládá se to zase v psacím stroji jako Resident, bo to Resident Evil jedničky se to takhle ukládalo. Jirka C. zdaroval 9 korun českých přes Superchat. Díky. Díky, Jirko. Převedem na pařku. 9x5 je 45. Dostane 45 pařku. Hezký album, no. Už můžu jít. Děkuji. Come inside, the others are waiting. Rodina sešlost. Outsiders, you're gonna get us all killed. Right, Anton. He helped Leonardo and Elena. V jaké části jsi? Na začátku. A teď jsem v podstatě v té části, co byla v demíčku, kterou jsem hrál. Is this all that's left? From your entire village? All that's left? All that's left? There is no one left! A worthless invalid? A stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing? Nechlastá akorát. Mu za chvíli řeknu, aby nechlastal. Co akorát víc naštve. Nepromění se taky na vlkodlaka, když ho kousli nebo zranili. Oni ho nekousli, oni ho skoro sežrali. To je pravda. No nevím, třeba má nějaký protilátky. A je to divný, protože mu chybí dva prsty. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day we were a quiet, devout village and the next the monsters came and attacked us. And they kept coming. Wait, Louisa. Look, where is your husband? Kde je tvůj manžel, se ptá. No, he is out there. Je venku, někde tam venku, tyma.
Chodí jako vlkolak asi. Yes, yes, that's it. He went to fetch help. Let us pray for him, for all of us. Good idea. Se pomodlíme asi pro něj a pro všechny, nebo to. Budeme se modlit teď všichni. Za lepší zítřky. Všichni spolu. Ať mi neublíží žádný vlkodlak. Ať nepřijdu o další prsty. Stačí, že mi dva chybí. Ať to dobře dopadne. Ať se nestanu vlkodlakem. Ať je tady ráj na zemi. V životě a ve smrti, ve vítězství matky Mirindy. Mirindu bych si dal, to mám, začínám jí žize. Tak, super. That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard. Já dostal ten teplý čaj, jak jsem si přál. Děkuji. In her devotion, though, and I hope it protected her as it shall protect us. Ale mají smysl pro humor, to si cením i v těžké době. Tenhle nejvíc, to je ten veselý týpek, tyba. Ten je tak veselý, že podpálí celý dům, tyba. Teď už se to ale trošku zvrtlo, ta legrace. Asi ho něco naštvalo. Fuj, ty vole, tak teď musím zdrhnout, ale. Je to uchylák. Ty vole, já ho zastřelím. Já nemám náboje. Já jsem zjistil, že nemám náboje, ty vole. Ježiš, jeho dcerka. Dcerka to vzala do svých rukou. Pro tatínka. Na věčné časy. Promiň, tati. To je v pohodě. Najdeš se jinýho tatínka. Teď je důležitý odsaď zdrhnout. No, nechoď tam. Je mu tam dobře, je mu tam teplo. Tak, zavřeme. A je to. Zachráníme se, bude nám zase hej. Nech mě na pokoji. To bylo v pohodě, nic si neviděla, neslyšela. To se ti jenom zdálo. Tak. Já se kouknu, jestli tady můžu něco sebrat. Než vypadnem. Prázdné šuplík. Chudáci nemají nic v kredenci. Tady jsem něco, nějaký drobky. Písek. A klíče od auta, to je to, co my potřebujeme. On si to ještě přiblíží, asi nemusí. No, a když jo. Takhle. Jo, tak my potřebujeme i teď šperháček. Náboje. To je nejdůležitější věc hned po životech. Možná, že je důležitější než ty životy ještě. Co tady mají dobrého? Co je to moje? To boršč ruskej, ne? Červená řepa tam plavá. Se vypadnou, než se udusíme, je tady už moc kouře. Zdravím Vojtěcha, prý hra vypadá skvěle, zítra si ji taky pořídí. Pozor, Ethan a Mia mají v sobě rovnaký virus nesmrtelnosti, jako měla ta Bakerovic rodina. Nevyzrazuj nám něco. To musím prorazit.
Ten chlap určitě ještě vstane, přesně jako v Resident Evil 7. To je dost možný. Krásný táboráček. To je pravda. Není čas. Hoří nám boty už nejspíš. Musíme vypadnout. A vylezu nahoru. Pojď taky. Nenechám tě tady. Pojď nahoru. A neměj obavy. Dostaneme se odsaď. Nemáš za co. I hope your family is safe. I do too. Once we get out of here, maybe you'll get to meet them. Tady asi tudy. Come on, it'll hold. Tady jsem skončil to demíčko, si pamatuju. Ještě jsem viděl okýnko a říkal jsem si, jo, tím oknem. Tím oknem se tam dostaneme pryč. A 30 minut uběhlo. Hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle. No. That place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... Father? Tatínek. Je to... setkání po letech. Tatínek s dcerkou. Krásný. He said my name. Father! Wait, it's not safe! On řekl mé jméno. On ví, kdo jsem. Tak zůstaneš se svým tatínkem asi na pořád. Teď se to propadne a přímo do ohně. Já už vím, co bude následovat. Ona nechce. Ethan, jdi. Zachraň svou dceru. No, a teď jde ona taky, ty vole, do pekla. To bylo jasný tohle. Tak už je s tatínkem, jsou spolu v nebičku a jim dobře. Proč jsi mě neposlouchala, sakra? Je to příliš moc na mě tohle. Blbej den, příliš mnoho. Neštěstí, potřebuju se vyspat do krásného růžového dne, kde bude rozkvetlá louka, ptáčci a mír na světě. To se ale asi dlouho nestane. Protože jsem v Resident Evil. Je to šílený místo, prokletý. Co ty mám? Jsem nasraný. Vždycky mám smůlu, vždycky se připletu do nějakého problematického toho. A nestojím o to. Hold, to je život, no. Nemůžete se vybrat. Tak jo. Co půjde to otevřít už? Teď můžeme zkusit ten šperháček. Wow. Jo. A mám druhou část. A tu právě potřebuji, abych se dostal do toho zámku. Super. Je tam někdo střílí? Střílí tam kachny možná. Zámecký hon nějaký. Stop! Mother Miranda! Matko Mirinda, stop. Mirinda, matka Mirinda, to je ta šílená ženská. Jo, to je ona asi. Kdo to je? No to je ta šílenost. Na zámku potom nás bude strašit. Už zvoní zvony. A my se vydáme sem. Ale... teď je tady zase ta ježibaba, teda. Death. Yes. Death has visited them all. Cítí smrt. Ale má smysl pro humor. To je dobrý. Řekla, cítím smrt.
Já se nedivím, já ji cítím taky na každém rohu. Tak já to tam... To není ono. Ale můžu použít šperhák. Ne, já už ho použil tam. Já jich za stolek nemám. Tak sem se dostanu příště, až budu mít další paklíče. Tady taky něco budu potřebovat. Já se ještě podívám, jestli tam něco. Je to otevřít. Jestli jsem tady něco neopomněl. Od jsem to tady neprošmejnil. Uložit si to můžu. Ha, ha, ha. To je dobrý nápad. Tak jdeme to tam zasunout. Zasuneme ho. Ten medailonek. Ještě to možná budu muset natočit, ano. A možná je to úplně ten nějaký jiný. To víš, že jo. To má patřit sem, ale... Tohle tady má být ta držka. Co to tam dáváš? To dáváš úplně v obráceně. Tady má přijít tohle. Teď to natoč. Tak. No, skoro bych to řekl, že to uznáme. Tak. A tady dáme ten ksicht. Teď to sedí. Jak? Poklice na hrnec. Dobrý. Tak jsem se dostal přes ty dveře a tady to už vedl krásným k zámečku. Krásnýho. Romantickýho. Rumburak, koukám. Akorát odletěl. Je se zavřený z druhé strany. Krásný jablíčka červený, tak z té pohádky. Sněhurka, 7 trpaslíků. Well, well. Dobře, dobře. Didn't think anyone was left. You must be pretty tough. Ne, že to má nějaký napřed, to je magnet ten, Magnetman, nebo jak se jmenuje. On přitahuje veškerý kov, tenhle ten týpek. Magnetit, se vzpomínám, to bylo z toho, z těch, víte co myslím? Ta Marvelovka, Magnetit byl z tý... Mará řetězy a všechno, mučení, nesvázal, syčák. X-meni, z X-menů to bylo přece. To je hodně psycho tohle, no to jo. Šmauc nestihl o to, tak se koukneš na záznam, ten začátek. A moje dcera je, moje láska, vypráví. Typo, co to je? Všechno podivný má mít prej v tomhle díle vysvětlený. Vysvětlení, vědecký. No. I tady není nic normálního, tyvo, to je jak pohádka nějaká. Ježíš, kam jsem se to dostal? To je ta Matilda, nebo jak se jmenuje? Rosanna, nebo tak nějak.
Rose, že jo. I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands. Mother Miranda, I must protest. Matko Mirando, já musím protestovat. Tak už jim jde Miranda, se tapta. Asi řeší, co se mnou udělá. Jsem loser. Někdo mě chce možná zabít. Někdo chce si se mnou povídat. To je jak rodina těch Adamsů, tyvo. To je rodinka tohle teda. To je nějaký anděl. To je satanský anděl asi. Tohle nikdo nemůže vysvětlit, tohle. Takovouhle psychorodinu. And now let the games begin. Let's see what you're doing. Ethan Winters. Get ready. No! Ty vole, co si děláte prdel už, ne? 6, oni mi ještě počítaj, daj mi ještě náskok pár sekund. Rychle, do díry. Hon začíná! Já jsem lovná zvěř, ty vole, na mě pořádaj hon. Tak teď musím rychle drhnout. Ty vole, rozbito. Tohle teď nějaká jeskyně. Velmi pěkné, Ethane. To snad ne. Ty vole. Ty bože, už mi chybí tři prsty, teď mi bude chybět hlava za chvíli. Ale skluzavka, ten fakt to je zážitkový ten výlet tohle. To takhle dělá nějaký takový adventurní ty programy. Uniková hra se tomu říká, tohle. Si zaplatíte a pak máte následky na celý život. No, dopředu. Tak tam nejdu. My word. You truly are as strong as they say. Tohle rozbiju. To nejde rozbít? Rozbito! Ty vole, tak teď už to rozbít nechci. Protože teď rozbije něco mě! Ty vole, Ambrus, jsi šrotován. Tak, já žiju ještě? To není možné. Tak to bylo teda opravdu plochu. Jsem získal trofej to. Je to možné, já jsem to přežil. Toho ježka. Teď už si to můžu pozbírat tady. Další mučidlo. To je mučírna tohle. Středověka. Taky nějaký mechanismus. Ale ještě bych se podíval semhle. Kam vede to?
To asi nepůjde otevřít tím pánem, asi. To by bylo divný, kdyby tam byl další východ. Už vidím denní světlo. A strašáky do zelí. To vypadá na normálního strašáka. Ale já už jsem skoro na místě. Super. Čerstvý vzduch, to se cení. Jo, ten mi bude umožňovat, že si můžu jako u něj něco koupit, vylepšit a tak dále. To je obchodník. A asi se má dobře. Nejspíš mu to vydělává, protože je vyžraný jak prase. Že se vůbec do toho svého obchodu vejde. Jaký malý stánek má. Co to bylo za obra? Tam jsou takové podivnosti. Ta bílá paní má pěkné křivky. Jo, ta má moc krásné křivky. Tam budou ještě s ní ještě erotické scény. To bude volizovat můj skrvavený prsa, takový věci nějaký. Podíváme se, co nabízí v obchodě. Aspoň, co jsem viděl teda jako v traileru. Tak tam budou ještě takový libůzky s ní. Že už si z toho i hráči dělali srandu, že jim je jako sex symbol tu ženskou. Co já si tady můžu? Bouchačku životy. Tohle zkusme. Kolik mám? 1800. Nahoře to je. 1800. To si asi za to nic nekoupit. Tyhle. Tady když to chci purchas. Počkej, purchas. Já se to tady. Já si to přeložím. Nákup, já jsem si to myslel. Silné prodat, jasně. Pro mě je divný, že tam je nákup za nula. Tak dám ano. Skutečně je to tak? Já mám tyhle ty věci od ní zadara. Já jsem si to radši chtěl věřit, aby tam něco nestalo, že ze svýho mu to naopak ještě prodám za nula. Ne, je to skutečně, můžu si koupit tyhle ty věcičky za darmiko. Tam píšu. Thank you for your purchase. No tak to vezmeme víc, ne? Ještě nic nestojí. Vezmeme plnou. Aspoň doufám, že to nic nestojí. Ježišmane, to jsem koupil nějaký vychytávky. Je to možný, že to... Čemu mi to bude dobrý, ten pandulák na pistoli? Že to mám... Sold out, vyprodáno už. Už to nemám. Možná, že to je ten bonus... ...toho DLC u něho. Jo, který jsem si teď vybral, proto byly zadarmo. To je, myslím, možný, protože jinak asi standardně to zadarmo asi nenabíz. A to ostatní už je za prachy. Ještě se kouknem tady, co nabízí. Tady nabízí vylepšování. No, můžeme upgradenout. Aha, to stojí 8000, no to já nemám, to stojí zase prachy. Tohle můžu. Ne, to už mám. No tak tady si nic nevylepšíme. Takže to druhé je vylepšování a tohle to... Tohle to směňuje prachy za ingredience. Když budu za 1000 koupím pak klíč, jo.
tu lepku s krystalama budu asi taky kvůli něčemu potřebovat. Tady se totiž dá i vyrábět potom. Tady. Náboje stojí jenom 15, ty nejsou tak drahé. Já jsem teď získal dost. Tak to nepotřebuji. Tak to je směnění za prachy. Tady to můžu. To. To je rozumný. Fajn. Jsem spokojený. Nic jsem neutratil a mám plný inventář. Já se podívám. Tady máme mapu. No. Teď se koukneme do toho inventáře. No jo. 30 nábojů. Tady těhle 16. Dvě lékárničky. Ještě tady 7 nábojů. To jde. Toto se nemám špatně. Tak jdeme do zámku. A dám vám hlasovačku. To můžete ohodnotit. Vykřičník, vote, mezera a číslo 0, 1, 2 nebo 3. 0 je nejméně, 3 je nejvíc. Jo. Jsem vám to pustil, ještě posílám pravidla. No a meso se dostali do zámku. Wow. Could Rose be here? Tady musí být Rose. To musí být tady. No to je Ray Tracy, tady se to hezky leskne. Jak to vypadá, tak se to nebude také odrážet. To je zavřený, že? Není to tam. To dobrý. Tohle se dá rozbít. Vždycky tam něco je. Kytičky. Životy. To je někdo zakřičel. To byl poslední výkřik. Tohle vypadá pěkně. To je něco podobné jako v Resident Evil 1. Tady vyjedou ty sloupy. Ta úvodní hala, policejní stanice. Tady taky takhle se to rozvětvuje, ty dveře, a vede to do horního patra. Tohle všechno zavřený. Tohle jsou hlavní dveře. Asi. Kdo sem jednou přijde, už nikdy živej neodejde. Pařan Mireček daroval 20 korun českých, je to dobrá hra i z opravdového života, myslím. Určitě tohle je hrozně opravdový. Holky mě chtějí znásilnit. Asi se dlouho nekoupali, protože lítají okolo nich mouchy. Vypadá to tak. Mother, I bring you fresh prey. You are so kind to me, daughters. Mami, tak jsme ti přinesli toho nápadníka. Now, ženicha. Let's take a look at him. Tak podíváme se na něj. Oh, Ethan Winters. Oh. You escaped to my little brother's Ethan games, did you? Let's see how special you are. Yes, mother. Yes, mother. Teď já se řekl, holky, vykoupejte mi ho. Dneska bude svatba a svatební noc. Ještě ochutnám, jak Ethan chutná. Já si vám říkám, že to je úchylný. Ona miluje krev, ty vole. Kde bude vysávat vždycky.
Ježišmarja, to si to užiju teda. To bude divoká noc. Budeme. Ježiš, co mi to udělali zase? Ale má krásný všechno. Teď jsem jak Ježíš ukřižovaný, ne? Uchylačky. Ta paní má hrudník jak Arnold, no, asi tak. Já přijdu o věneček. Kdyby jenom o věneček. Já přijdu o své mužství celý, tohle, za chvíli. Já nevím, jak se odsad dostat, ale tady něco. Mě fakt kromě ukřižovali, ty blé, na háku. To musí hrozně bolet. To si dělá, prdel. Ty vole, mě všechno bolí normálně. Já to úplně cítím, tu bolet. Úplně mám husinu z toho. No alkohol, no vypal si to, no, to je krásný. To je bolest. To už ani nemůže cítit bolest, když je něco extrémní bolest, tak to už pak není cítit, co? Ne, to člověk omdlí potom. To se divím, že neomdl. Já bych omdl. Tak. Nejlepší je koulí do hlavy a omdlíš. Pak už ti je všechno jedno, nevíš nic. Sklenička, aspoň něco pozitivního. A tohle to byla druhá část demíčka, tohle. Wow. Tak aspoň víme, že to demíčko bylo fakt úplný úvod hry. Teď musíme se dostat přes krb. Pocit, že to bylo přes krb. Je to tak. Tak hlasujte, vykřičník o té mezera číslo 0, 1, 2 nebo 3. 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Za chvíli bude konec hlasování, tak ohodnote to. Já ještě tady dojedu tuhle tu část, to jako by ta půl hodina, to je zhruba toho druhého demíčka. A to bylo. Minule jsem si taky zasek. Jo. Ano, tudy. A získal jsem prsten, který pak použiju. Tak, teď jsem na druhé straně. Já se ještě kouknu, jestli tady něco není k sebrání. Je zamčený. Where have they taken Rose? Tak, já jdu nahoru. Ten obchodník byl dole. Dole na levo, a nebo je tady. Buď jsou to tyhle dveře, nebo ty vedle. On je potom i na tom zámku totiž tam někde. Jo, ten bude tady. Tady je ten obchodník. Opět se shledáváme.
Co tu děláš? Směňuje prachy. Tak našel si už svou dcerku? Nenašel. Ona ale to určitě tady bude. Lady je tady určitě drží. Možná to chce mít jenom víc štěstí a najdeš ji. Teď se můžu zase něco koupit, získat. Já už jsem u tebe všechny kšefty udělal. Přijď zase příště. Přijdu. Ale tady si to můžu uložit, to je dobrý. Přepíšem to na novou pozici. Tak jdeme nahoru. Použijeme ten prsten. Se použije sem. Vím z demíčka. Jo, tohle je ještě ten pokoj vinej. Sklípeček, i když není ve sklepě. Tady mám podat nějakou super flašku, kterou nemám. Tady bude tam na prste. Tady to bude. Tady. Tak teď musíme to oko zkontrolovat nejdřív. Inventářek. Tady. Tak. Vyndat to. Super. A teď to zasunem do toho. A teď budeme hodně rychle utíkat. No, už to začíná. I haven't cut open a man in a while. Tak to jde zkusit. Let me string you up. Slice your jugular and just watch. Taking a live, dead, which would you prefer? Jak to bylo? Tohle nejde otevřit. To mám rodinnou fotku akorát. Jo, tudy. Tudy? Jo, rozbít tohle. Tak. Nebudu furt učíkat, jo. Hezká hudba. Poslouchá madam, tancuje to. To je moje nevěsta toho. Se připravuje. Ta má možná to víno, který potřebuji, ten dobrý ročník. Pouštěla gramofon. No. Jo, teď budu muset do toho. Tak, zapálit. Je možná lepší. Takhle jsem se kvůl ruku. Či ne, já to zbrančím. Tak. Taky je to řešení. Teď jsem to zapálil. Dobrý. A zapálím ještě ten druhý.
Tak. Hlavně bych nechytl já. Ty holí ruce udělám takhle. No tak. Sakra. Ono to nějak nestřílí. Já tě umlátím. Ono to spíš nehoří, tohle, než nestřílí. Už. Už jsem to zapálil. Dobrý. Už jsem je otevřel dveře. Tak. Tady je mučírna. Teď jsem se dostal do mučírny. Tohle je pravá mučírna, tady bych nechtěl sedět. Nějaká krev tam mi zaschla. Ještě. Nějaký čerstvě umučený asi. Jsem zase za stolik neskazil, ne? Fatality. Michal se zkouší interakce, zřejmě objevil tabulku interakcí právě, tak si to tady zkouší. Hezký je, když to umíš využít na místě, kam se to hodí. Kdo neví, kde ty interakce jsou vypsané, tak je to na webu Pařanského ráje klikem na Pařkoň. www.paranskyraj.cz. Jo? Je tam i jejich hodnota a ty se pak dají vyvolat na streamu, včetně kamer a tak dále. No Michale, já bych ti radil si to testovat třeba na nějakým jiným streamu a ne zrovna tady, aby si teď naházal všechny možné druhé interakce. Je hezký, že máš na to hodně pařku, no. Já si asi vezmu bouchačku. Bouchačku to bude snažší. No já tam mám tohle, tu šaškárnu. Toho. A nemám nabito hlavně, ale hlavně, že tam mám přidělán. Já budu zdrhat. To je nejlepší. Odseď zdrhnout. Odseď zdrhnout. Tady třeba. Ty vole. Tady se odseď nedostal asi. Tady je slopavnička. Mě to akorát znervozňuje, půjde tam paní Duláš zase dá pryč z té zbraně. Tady je. Už jsou tady. Ty vole, nemám nabito! Jsem všechny dostal, ty vole. Jako správnej Rocky. Balboa. Fakt jsem je dostal. To mě to je šaškárna, co jsem si to tam koupil na tu zbraň. Půjde to sundat, ty vole. To jsem se ani nekoupil, to jsem dostal jako bonus, to.
To se nejde, to. Už. Už to tam jednou mám přidělan. Tak s tím musím se naučit žít. Možná u toho obchodníka to potom půjde nějak prodat nebo něco. Musím odset zrovna. Zdrhám. Rychle nahoru. Rychle pryč. Dáš se ty dveře zavřít, nedaj. Tady. Rodinný foto mi to otevře, nebo otevře. Tudy. Ty mouchy mě budou furt pronásledovat, taky masařky jsou. Which tools do you prefer? Where are you going, little one? Všichni mě chtějí volizovat, to je hrozný, já nejsem žádný lízátko. Jsi stupidní idiot, ty vole. Jau, budeme jako spolu bojovat teďko. Tak něco silnějšího. Ty vole, to bolí, ty vole. How dare you bear your teeth at I? Ty vole, tak teď už si dám životy, nebo budu vrytí. Já asi zdrhnu. Já asi na ní kašlu. To nemá smysl. Hádat se s šílenou ženskou. To nejde. Ona je nesmrtelná. Tyba, to nejde. Můžu si vyrobit něco. Hele, že, ne, že nejde zabít. Podle mě ho nejde zabít. Ne. No i když to ti to taky zranilo. Možná, že ji zabiju. Jo, hele. Já jsem ji dostal. Já už jsem si myslel, že ji nedostanu. Ty vole, to je krásný. Paráda. A získal jsem krystalovou její tu část. Krásný. Tak to je parádička. A teď by si to chtělo někde uložit ještě taky. Hele, to je ta flaška. To je ten dobrý ročník. I mé tři prsty ji dokážou vzít do ruky. A ocenit. Tak jaký prášule. Já
Jinak pěkně sučí kvalitní maso. To je z těch vesničanů. Co pak to je? To je nějaká součástka do pistole. Můžeme vylepšit, to bude asi do normální pistole. Použijem tuhle část. To si dělaj prdel. Teď mám tu šaškárnu i na tom. Ne. To už jsem tam měl vlastně přidělaný. Jo, to už jsem tam měl přidělaný. Tahle ta součástka, ta šla dopředu, to je jako tlumič. No ale jak oddělám, to už asi nejde. Odstranit toho pajnduláka. No, to asi se toho nezbavím. Mě to tam bude kývat se furt. No, to nejde o ten. Tady potřebuju mít paklíček. Tady mám jeden paklíč, zkusíme ho. Získal jsem trofej. Co tam bude pěkného? Soška. Anděl. To nevím, čemu mi bude dobrá soška. Možná, že to má hodnotu nějakou finanční, že to budu moci prodat obchodníkovi, získám nějaký prachy. To je dost možný. Uvidíme. Ale mohl jsem ten paklič využít klidně na něco jiného. Hele, a máme další paklič, tak to je skvělé. Jsem si říkal, že škoda paklíče. Tohle už jsme otvírali. Jdeme dál. O, tady jsou zase nějaký chlasty. A máme otevřené. Boje. Jo, tam jsem se prohlížel v demíčku. Tam je rtěnka madam nejspíš. Náboje. Náboje se hodí vždycky. Jinak zdravím. Všechny pořádny. Tady bude ten obchodník. Jdeme k tomu obchodníkovi. Šefmanovi. Díky za respekt. Koukneme se, co tam má pěkného. Jestli můžu prodat tu sošku třeba nebo tak. Kolik mám? 3790. Ještě furt mám málo prachu, abych si něco pořádného koupil. Tohle si můžu koupit. Nějaký prototyp, či čo, nevím. Žádná příšery tady. Vylepšování zbraní. 8000 to stojí. Můžu si odstranit toho panduláka? Tady. Tohle bych potřeboval. To tam mám. To ne. Paní Dulák odstraní. A možná, že funguje jako vodováha nebo něco. Že mi to pomáhá při míření. Co já vím. Tohle můžu vylepšit. Aby jsme to vylepšili. Utratit tolik prachu. Si to ještě rozmyslím. Tak a tady můžu změnit. To je jako za prach koupit. Tady asi ani prodávání není. Jo, to jsou ty věci, co mám. Tak jo, hele, tak já to prodám, tu sošku. Sell tam je.
Skutečně, můžu prodat. Jednu. Yes. Wow, už mám 6780, dobrý. A tohle to možná za 5000 to. Když zabijete nějaký těžký nějaký monstrum, tak z toho získáte trofej, kterou potom prodáte tomuhle obchodníku. Já to prodám. Za to se získávají ty hlavní prachy. No a už mám 16 tisíc. To je hned příjemnější, ten život. Tak jdeme vylepšovat. Teď už to bude lepší. Tak zkusíme tohle. Základní zbraň. Brokovnici taky. Ty vole. No. A už mi skoro nic nezbylo. Tak zbytek se budu šetřit. Hele, to se mi líbí. I hope this one makes itself useful. Já jsem koupil zbraň. A nevím, kde, jaký náboje do ní jdou. Model 01. A má, náboju mám do zatím. To se líbí, konečně bouchačka, kde se nehýbe panduláček. Jo, tak to využijeme příště. Já si to tady jdu uložit. Tak, máme to uložené. A příště můžeme pokračovat. Tak jsme hezky na zámku. Je to pěkné. Graficky úžasné. Je tam napětí, šokující momenty. Co víc si přál? Tak to byl první. Já se kouknu, jak jste hlasovali. Tak jeden byl pro dvě a osm bylo pro tři. Takže to získává maximální hodnocení. To je super. Já se zvětším. To tam opravdu. Ve velkým. Tak je to tam. Tak já vám děkuju za sledování tohoto streamu a zítra budeme pokračovat, jo? Zítra bych to viděl asi na 20. hodinu, kde bychom jeli druhý stream, jo? A pojedeme to taky, asi uděláme možná 3 hodinové, velký kus, aby jsme udělali. Teď jsme hráli 2,5 hodiny, tak zítra 3,5 hodiny, to už máme 5 hodin, to už budeme v polovině hry, když se to tak vezme. To na to půjde, možná, že to bude jenom 4 streamy. No ono to má kolik, že? 12, nevím, 4. Spíš 5 streamů. S mým hraním 5. Což je akorát. Tak jo, mějte se krásně, já vám přeju krásný víkend. Je pátek, ne? Je. No dneska jsme neměli unboxing, jak vždycky dělám, nebo něco takového. Protože novinka má přednost a tahle ta novinka je teda za mě pecková. Líbí se mi to. Pěkně se to hraje, hezky to svižně běží na PlayStationu. Využívá to tu haptiku při střelbě, je to cítit. Je to mačkání, jo a tak. A tak jako zážitek. Pěkný. Uvidíme, jak se to dala rozjede, ale jako takový úvod fajnový. No a ty mechaniky toho starého Resident Evil jsou jako tady vidět, znát. Akorát ještě, jak jsem zrovna jak vysvětlí takový ty, tu podivnou rodinu, která se vysvětlit ani nedá, to jak z nějaký pohádky. To. Z noční můry, takový nějaký. Takže super. Úplně nesouhlasím s Vítkem, co psal Vítek. Bacha na upírky. Vít píše paráda, jak mě demo nenadchlo, tak tohle se mi zatím líbí. Tak z půlhodinového dema se těžko dá něco usoudit, ale celkově ještě jsem zvědav na to vědecké vysvětlení. Teda.
se mu porozumíme. Ale v sedmice to taky bylo vědecky všechno vysvětlené, což je překvapilo. No, tak asi i všechno, i pohádky se dají vědecky vysvětlit. Jo. Ten virus vás tak zmutuje, že jste najednou Víla a Malkan. No, asi tak. Tak jo. Tak já děkuju pařanským členům za jejich podporu a nejenom jim samozřejmě, ale všem divákům a divačkám. Děkuju Jakubovi Šumovi, Adamiskovi, François Cibulkovi, Michalu 333, Michalu Portlovi, Barťasovi, Tatkinovi, bronzovým členům. Děkuju silverovým, stříbrným, Peter Porchius, Narkotik, Jirka CZ a Alan Wake. A děkuju Goldům, Radovan Keller a Strider.cz, podívejte se na ringohraniblogspot.com. No, jak jsem říkal, zítra pojedeme druhou část, v neděli nejspíš třetí, aby jsme to měli hezky za sebou. A ve středu nás čeká, jinak děkuju dárcům Mireček a Četařovi Jakubovi a Peterovi Pretákovi a Martinu Malíkovi, Jirka.cz, to všechno donate 3, díky. Ve středu nás čeká vlastně, ještě to vychází to ve čtvrtém, to budeme ve středu, první DLC do Valhaly. Tak to bude pěkný, to budeme na konkurenční konzoli Xbox Series X. Abyste neříkali, že hraju jenom furt na PlayStation 5. Jo? A v úterý budou momenty a budeme mít chat. Doufám, že jste si nainstalovali Discord všechny. No a v pondělí, jako vždycky, stroj času. A to je jenom taky plány. A mějte se. Zdař a páš.